Dobrý den, mé jméno je Marika Vopálková a dnes jsem si pro vás připravila příspěvek na téma verifikace vybraných in vitro enzymatických prostředí s podmínkami in vivo. Takže nejprve si řekneme nějaký úvod, cíle práce, metody, výsledky a bude následovat závěr. Proč se vlastně nějakým takovýmto tématem zabývat? Když chceme vložit nějaký materiál do lidského těla, je nutné nejprve ověřit jeho chování v takovýchto podmínkách. To bychom v ideálním případě ověřovali vždy na zvířecím modelu. To však z mnohých důvodů, ať už finančních nebo etických, není vždy možné. Proto využíváme různých simulačních prostředí. Ty jsem pro účely této prezentace rozdělila na tři hlavní kategorie. Na tělní prostředí, kam patří například plazma nebo ex vivo podmínky, na enzymatická prostředí, kam patří kolagenázy nebo proteinázy a další simulační prostředí, hlavně na bázi jednoduchých solných roztoků. Jak přesně, ale jsou tyto simulační prostředí relevantní oproti tomu, těm in vivo podmínkám? Tím by se chtěla zabývat má práce, která je součástí větší studie, kde zkoumáme dohromady až 10 různých prostředí. Má část konkrétně se skládá z výzkumu 3 koncentrací kolagenázy, kdy jsme si stanovili nulovou hypotézu, že bychom předpokládali, že alespoň jedna z těchto koncentrací bude věrně simulovat in vivo podmínky. Teď již materiály a metody. Co se týče zkušebních těles, tak byly využity kolagenní scaffoldy. Nejprve ale něco málo o kolagenu. Kolagen je hlavní složkou pojivových tkání. Existuje až 30 různých druhů kolagenu, které se dělí primárně na základě složení a struktury. Co se týče složení jednotlivých kolagenu, jedná se o 3 peptidové řetězce vzájemně uspořádané do trojšroubovice. Tyto řetězce se potom skládají z aminokyselin, kdy hlavní je glycín a dalšími podstatnými je prolín, hydroxyprolín, lysín a hydroxylysín. Co se týče přípravy našich kontrolních těles, tak byly konkrétně z kolagenu typu 1, který byl nejprve vložen do deionizované vody, kde došlo k rozvolnění, následovala homogenizace a nadávkování do kultivačních plastů, jako můžete vidět na horním snímku. Následovala liofilizace, proces sesíťování, z něhož můžete vidět snímek v dolní části slajdu, opětovná liofilizace a na závěr sterilizace. Teď již něco málo k simulačním médiím. Byly vybrány 3 koncentrace kolagenázy, ještě něco málo ke kolagenáze. Kolagenáza jako taková je enzym běžně se vyskytující v lidském těle, jehož účelem je odbourání kolagenu. A ty 3 koncentrace byly vybrány za účelem co nejvěrnější simulace lidského těla, protože koncentrace kolagenázy se jedinec od jedince může poměrně značně lišit. Co se týče metodiky, začneme metodikou in vitro experimentu. Jednotlivé kolagenní scaffoldy byly vloženy do plastových nádobek, jako je vidět na horním snímku. A následně byly kultivovány po dobu 1, 7, 14 a 21 dní při teplotě 37 stupňů. Co se týče metodiky in vivo experimentu, jednotlivé scaffoldy byly nejprve vloženy do speciálního válečku skilní síťky a navlečeny na nit, jak můžete vidět na horním snímku, a to s cílem zabránit jejich poškození nebo případnému ztracení v experimentálním zvířeti. Byly zároveň před samotnou implantací hydratovány ve fyziologickém roztoku. Vzorky byly následně vloženy do peritonea experimentálního zvířete, konkrétně se jednalo o prase, a byly zde ponechány po dobu 7, 14 a 21 dní. Po explantaci následovalo odstranění přebytečné tkáně ze scaffoldů a následovaly testy. Co se týče testovaných vlastností obecně, nejprve byly testovány mechanické vlastnosti a to na základě normy ČSN ISO 13314 a to na stroji MTS Minibionics, který můžete vidět na snímcích. Teď něco málo o průběhu samotné zkoušky. Je specifická tím, že se skládá v zásadě ze 3 částí, zatížení, odlehčení a opětovného zatížení a hladiny, při kterých dochází k těm
k změnám režimu zatěžování a se určují na základě stabilní hladiny napětí, která vlastně reprezentuje smluvní mez v tlaku. Co se týče vyhodnocovaných vlastností, byla vyhodnocována stabilní hladina napětí, elastický gradient, absorbovaná energie a účinnost absorpce energie. Zde můžete vidět takové typické grafy zatěžování, kdy na horním snímku je typický in vitro vzorek a na spodním in vivo vzorek, kde je již na první pohled patrné, že se jejich charakteristika mírně liší. Co se týče vyhodnocovaných vlastností, tak bych ještě zmínila, že sigma plato se vyhodnocuje jako aritmetický průměr mezi 20 a 30% poměrného zkrácení a elastický gradient jako směrnice sečny hysterézní smyčky. Absorbované energie a účinnost absorpce energie jsou potom definovány pomocí ploch, které jsou zvýrazněny na těchto snímcích. Co se týče dalších vyhodnocovaných vlastností, vyhodnocovali jsme hmotnostní úbytky, ty byly vyhodnocovány standardně, takže vzorečky byly zváženy před a po kultivaci a z těchto dat byly následně vyhodnoceny procentuální úbytky na hmotnosti. Teď již část výsledků. Nejprve si řekneme něco o mechanických vlastnostech a následně budou hmotnostní úbytky. Všechna data jsou vždy zobrazena pomocí krabicových grafů a v horní části grafu jsou černou svorkou vždy zobrazeny dvojice dat, na kterých v rámci testové statistiky nebyl nalezen signifikantní rozdíl. Již z tohoto snímku pak můžete vidět, že v tomto případě stabilní hladiny napětí signifikantní rozdíl nebyl nalezen pouze u střední koncentrace kolagenázy kultivované po 7 dnech, z čehož vyplývá, že tato koncentrace kolagenázy je schopna in vivo podmínky aproximovat při kratší době kultivace. Zde je ještě zobrazen trend samotného vývoje změny, kde je na první pohled patrné, že in vivo a in vitro vzorky se chovají z hlediska této vlastnosti zcela opačně. Co se týče elastického gradientu, je zde naopak vidět, že všechny koncentrace kolagenázy byly schopny dostatečně přesně napodobit in vivo podmínky při kratší době kultivace, při delší však již ne. Co se týče absorbované energie, zde již nedošlo k žádné shodě. A co víc, i samotný trend vývoje této vlastnosti je u in vivo a in vitro vzorku zcela opačný. Tatáž situace se opakuje i u účinnosti absorpce energie. Co se týče hmotnostních úbytků, tak z tohoto grafu je na první pohled patrné, že zatímco in vitro vzorky na hmotnosti ztrácely, tak in vivo vzorky na hmotnosti naopak přibíraly, což bylo pravděpodobně způsobeno buňkami proliferujícími do samotného scaffoldu. Zároveň se do této struktury mohly dostat různé tekutiny, proteiny, vazivové tkáně, což pravděpodobně způsobilo právě tento nárůst hmotnosti. Takže teď již závěr. Bohužel se ukazuje, že se nám nulová hypotéza prokázat nepodařila, že tedy žádná koncentrace kolagenázy nebyla schopna dostatečně přesně aproximovat in vivo podmínky. Je však nutné zmínit, že se zatím jedná o předběžné výsledky, které budou dále doplněny o mikro-CT, SEM analýzu, infračervenou spektroskopii a rentgenovou difrakci, které nám dále řeknou nebo prozradí, o jaké konkrétní chemické a strukturální změny v těchto materiálech se jedná v případě kultivace in vivo a in vitro. To je ode mě vše. Děkuji za pozornost. Thank you.